Kovbojové a kovbojky, vítejte u show, která je tak žhavá, že jsem tady u hasičárny bejvalý. V té byly mrtví kočky, jednou jsem to vyklízel, a už je to dávno, to ještě žil děda. Každopádně dneska si uděláme z kozího masa curry, jako to dělají Jamajčani. Samozřejmě budeme si to trošičku upravovat, nebude to úplně tak, jako to dělají oni, ale bude to podobný, tak se na to pojď podívat a každopádně jeste kozy. Ale ne ty lidský, vole, furt jenom jíte kozy lidský, ale musíte jíst taky kozy zvířecí. Já se jdu podívat dovnitř, jestli tam něco nemáme, nějaký donaty. Prosím vás, máte nám nějaký donaty pro nás? Jo! Už mi to žere, už mi to žere. Kovbové a kovbojky, teď si připravíme curry kozí, takový dělají na Jamajce třeba. A potřebujeme k tomu, máme tady cibuli, dal jsem si tam dýni, máme tady habanero, česnek, kurkumu, prostě co najdeš doma, rajčata. Curry je takový jejich guláš, takže jako co máš doma, prostě to tam dáš. A jako první, když děláš curry, tak si musíš rozvonit koření, takže tady v kotlíku curry, tak chili trošku, popkový list, římský kmín, nové koření, kuličky lepší, ale nemám. To necháme trošku rozvonět, ale nesmíš to dělat dlouho, protože by ti to zhořklo, takže jenom to nechám chviličku. Tak chviličku, jenom to, nechci to smažit, jenom chviličku to nechám rozvonět, on už to začíná. Takže chviličku a pak už tam jebnu tu zeleninu, jasný? Tak teď tam tu zeleninu. Promíchám si to s tím kořením. Sůl zatím ne, jo? Až později. Samozřejmě každý má na to jiný recept, na Jamajce můžete si to najít i na YouTube. My jsme dali, co máme tady, jo? Oni třeba nemusí dávat dýni, ale my jsme si tam dali i dýni. Tu zeleninu pořádně prorestujeme, aby nám ztratila tak polovinu té svojí hmotnosti a pak tam přidáme maso, jo? Tak Honzína, teď mi přines poklici a budem dusit, jo? No, nikoho nenabouchávej cestou, prosím tě. Jsme tady na návštěvě. Krásný, že? Vylezký ten krk, máš pěkně dlouhý krk. To nevadí, ten se bude dusit. Udržujeme mírný plamen a dusíme pozvolna, aby jsme to nespálili, jako třeba když krtek dělá guláš. Ha! Tak dámy a pánové, máme hotové curry. Udělali jsme z kozy. A dělali jsme to asi 6 hodin, takže je to krásně se to rozpadlo tady. A k tomu jsme si udělali mexickou rejži, ale na to vám recept ukážeme někdy jindy, jo? Takže krtku, bude to asi pálit trošku. No já se na to hrozně těším, protože to hrozně krásně vonělo. A jak to neustále se rozpadalo masičko, no. Takže čekám na to celých těch 6 hodin. A na to hrozně se na to těším. No. To je mana. To je mana, to je prostě... Pálí to, ale ne nějak jako brutálně. Ne, to je jenom lehce pikantní. Trošku zahřeje, cítím maso, cítím tohle. A pak jenom lehce to pálí na jazyku. Vůbec tam není cítit ta koza, jako že by měl někdo nějaký předsudky. Ne, hele, upřímně, kdybych nevěděl, že je to koza a řekli jste mi, že je to nějaký jiný maso, věřím tomu, že... No, nepoznám to prostě. Je to prostě úplně úžasný. Hmm. To je výborný. Po dlouhé době neřeknu, že je to dobrý, ale tohle je prostě vynikající. No, jak říká Honzín, jak by řekl Hemingway, kdyby to ochutnal. Hmm. A říkám si, člověče, takové curry z kozy, to je lepší než 2 kozy. Jo. Cecky, cecky, cecky. Přesně, to máme natočený už. Tak. Přátelé, vy víte, co máte udělat, dejte tady odběr, dejte like, pošlete nějaký donate, aby jsme mohli točit takovýhle videa, protože tady to speciální video za 9000 odběratelů jsme natočili pro vás. Sehnali jsme krásnou kozu tady z Krasíkova, ale je to úplně luxusní, no. Na to se nedá říct vůbec nic. Pálí to úplně jemňoučce, ale pikantně. A hlavně se mějte krásně. A na Vánoce mi pošlete, prosím vás, nějaký dárek, protože já rád skládám Lego. Nechtěl jsem vám tím dávat tip. A je to takový tip malý. Takový malý tip na to, co byste mi mohli koupit. Takový Lego třeba. A jaký máš na mysli? Piráty. Piráty? Piráty mám rád. To je fakt ale dobrý. To je fakt dobrý. Jako svíčková je oproti tomu jako babičin hadra. Kostička. Hele, ani bych neřekl, kolik jsme tam dali zeleniny. Vlastně ji tam nenajdu. No, to je všechno rozvařený krásně. Tam je dýně, pinie, sosná, viď? Bříza. Piniový oříšky. Hele, bobkovej list, ty vole. Bobkovej list. A krepovej papír, vole. A boroučičky ještě, vole. To si všechno, co má být. To je ale výborný, ty vole. Já vůbec necítím tu kozu, protože jako hrozně, jako když jsme pekli tu kozu, tak tam má jako tu chuť ty kozy, jo. Ale mě to třeba nevadilo, mě to chutná. Ale tady to kurva není vůbec cítit. Tady jako, když by si tohle dal člověku, který neví, že to je z kozy, tak by řekl, prosím vás, není to... Ne, tak se ti maximálně zeptá z toho to... Já to říkám krtek kýkary. Přátelé, nebojte se si udělat kozu nebo ovci. Je to maso, který možná klasicky nejíte, ale stojí to za to. Fakt jsme si pochutnali. Boží, jdu si na další. Dělali jsme z toho i já, teda srdce, který jsme vám neukázali. To se snědlo úplně nejrychlejš. Takže nebojte se toho používat taky občas maso, na který nejste úplně zvyklí. Protože koza stojí za to. Koza byla výborná, no. A baví mě takový ten dozvuk, ty chuti prostě má, no ono to nesmrdí, oni vždycky lidi říkají, že to smrdí, ale ono to má jakoby takový dozvuk jako hrozně příjemný, takový exotický. Hovno smrdí nepoznám, že to je koza. No. No tady ne, tady no jasně, hovno smrdí, ale tady to nepoznáš, protože tady to je už jako, tohle to je curry, jo. Ale když se baví, no jasně, ale když se bavíme o té pečený koze, tam má jako hezký dozvuk prostě, který tě baví, jako takový exotický. A je to trošku jiný, než když prostě jíš to prase, nebo krávu, nebo psa. Je to currywursta nebo currykoza? Ty máš tady hlavně rejži, kámo. Dobrý. No, video pro nás. Můj pes se tady úplně třese, ne? Úplně, jako prosím tě, můžeme už jít spát. Ne. Ne. Čekám na to. Přestaň! Kolik je? 11 večer. Už mám konečně chuť. Ale sněží, ne? Vysypej klobouk a budou to lupy. Uvidíme se na festivalech, uvidíme se kdekoliv a hlavně pošli donate a taky se podívej na Instagram a dej odběr a do prdele.